그러니까 그 집 따라 쭉쭉 치게 잡는다. 그러면 응애네. Ты че, Лайкала? Загающий положение. Kot si to, da ne mi štipnav. Moj se bo zdaj, ne. Zdaj smo te vodopade. Znaš, da si ja o tebi bil razmazanej. Už vím, co to bylo za vyskání, to vyskali ty krávy, protože jsem mi zase slyšel, to vyskali. Jako jaký krávy? Ten bruk se hejbe. No ty těsně, kdy ještě živej. Chudák. No, to není uniklý, teďka on ho kouše do hlavy. Jo, ona se kouše. No, já jsem si říkal, že musí kousnout.
jsem to zabil, že jo. A jsem byl to ale už mi neuteče. Hostičí, ale jako že by si měl kot chodu, že se nemá. To je dobrý, Maci.